Dobrý den, jmenuji se Tereza Petrášková, je mi 37 let a jsem herečka. Mám vystudovanou Pražskou konzervatoř a žiju v Praze. Hraju v různých divadlech v Praze, také mám zkušenost s natáčením, jako jsou seriály Modrý kód nebo Polda, Specialisté, Boží mlýny pro Českou televizi. Také mám zkušenost s dokumentárním filmem. Momentálně dotáčím Pěšky bez hranic. Je to o chození na poutě. Učím na klasické základní umělecké škole dramatický kroužek. Pracuji ráda s dětma. Dělám i příměstské herecké tábory. A co je úplně nejaktuálnější, tak jsem dotočila celovečerní film Casting na lásku, kde mám hlavní ženskou roli, je to taková hořká komedie. Ráda zpívám, tančím, sportuju, běhám, plavu a dělám jogu. Taky mám zkušenost s režií, momentálně se chystám režírovat dětskou operu Praha Perníkovou chaloupku. Tak já se budu moc těšit na nějakou spolupráci, budu si toho moc vážit, budu se těšit na osobní setkání, snažím se na sobě neustále pracovat a být prostě kreativní.